Ahoj, my jsme Adam a Lucie a letos je to třetí rok, co tvoříme videa pod značkou Wildmotion. Točíme na Nikony D5600 a to hlavně sportovní a svatební video. Video, co jste viděli na začátku, je náš showreel s Nikonem Z6, který jsme měli tu možnost si půjčit letos na jaře. A protože s Nikonem vzniklo spousta skvělých projektů, tak jsme se rozhodli, že vám v rámci videotýdne s Megapixelem ukážeme, jak jeden takový projekt vzniká. Popíšem si všechno od příprav přes natáčení, postprodukci a barvení obrazu. Prostě všechno, co je k jednomu takovému videu potřeba. Video jsme si rozdělili na dvě části. V té první si řekneme, jak jsme projekt připravovali a natáčeli, a v té druhé si povíme něco o postprodukci. Čeká nás spousta práce, takže tady je finální video a jdeme na to. A rare Rhodesian Ridgeback. They're none of them show dogs, just pets. Spruced up to look their finest for the lion hunting is sidelined. Asbury Park. Co se týče samotného příběhu, tak jsme nechtěli vymýšlet žádný složitý scénáře, spíš jsme chtěli tomu divákovi ukázat takový ten krásný vztah toho člověka s tím psem, jak kluci prostě spolu sednou do dodávky a jdou jezdit. Protože my Peťu s Maxem dobře známe a pár věcí jsme už spolu točili, tak jsme věděli, co od sebe očekávat, což je vlastně vždycky výhoda. Jerovnice Single Trail Moravský kras jsme si vybrali jednak proto, protože to tam dobře známe, což nám usnadnilo plánování záběru, a taky protože Peťa s Maxem mají tu trať skvěle najetou, takže jsme vlastně mohli jít hned točit. Video jsme točili pomocí tří různých kamer. Na prvním místě samozřejmě fullframeová bezzrcadlovka Nikon Z6 s externím rekordérem Atomos Ninja V, se kterým jsme mohli točit 10-bitový video s funkcí Unlock. Na výběr jsme měli ze třech objektivů, širokou 24 Nikkor ZF1.8. A potom za pomocí adaptéru FTZ jsme používali pevnou 50 Nikkor F a ruský objektiv Helios. O záběry z výšky se postaral třetí člen naší party Tom Lisi, který má papíry na svůj DJI Phantom 4 Pro. A do třetice tady máme GoPro Hero 8. Finální video budeme exportovat do Full HD 24 snímků za vteřinu, a protože ze Česku jsme měli jenom jednu, tak jsme se u toho natáčení vždycky střídali a ten, kdo zrovna netočil, tak fotil naší D5600, takže nám vznikla i malá fotogalerie. Shotlist neboli seznam závěrů, který chci udělat, se vám bude hodit jak při samotném natáčení, kdy si můžete hotové záběry odškrtávat a tak vlastně víte, kolik vám toho ještě zbývá natočit, a taky vám to pomůže vytvořit si lepší představu o tom, jak bude výsledný projekt vypadat. To samotné natáčení jsme původně plánovali na jeden natáčecí den, s tím, že začneme asi 2 hodinky před západem slunce nahoře na kopci, kde to je mezi stromy. A než dojdeme asi do půlky té trati, kde už ty stromy nejsou, tak akorát stihneme zlatou hodinku.
To se samozřejmě nestalo. Než jsme došli do půlky trati, tak už byla tma, takže nakonec z toho byly natáčecí dny dva. A to vždycky asi po 3 hodinách a tak, aby nám to vždycky vyšlo na západ slunce na tu zlatou hodinku. A my si teďka ukážeme pár záběrů a řekneme si, jak jsme je vlastně točili. My víme, že točíme akční video, takže chceme pohyblivou kameru, chceme akční záběry z jízdy, z výšky, slow-mo a to všechno proložit lifestyleovými záběry Peťu a Maxe. Jako úvod jsme chtěli natočit, jak kluci jedou autem na místo. Věděli jsme, že chceme záběry jak z vrchu, tak zevnitř toho auta. Tady na ten úvod já jsem vlastně si sedl k Peťovi do auta a točil jsem normálně z ruky s tím starým ruským Heliosem. Tady mi hodně pomohl třeba focus peaking, protože Helios je manuální objektiv a všichni, kdo ho znáte, určitě víte, že je docela těžký s ním ostřit. Tady těch pár dalších záběrů je natáčených z ruky, zase tím ruským Heliosem, který má krásný bokeh. A je to vlastně ve zlaté hodince, jak jsme plánovali. Tady ten objektiv je vlastně přímo stvořený tady pro takový scénář. My jsme našli takový místo, kde bylo hodně takové té vysoké trávy, takový to luční kvítí a ten Helios vám udělá takový ten zajímavý bokeh vlastně. Jo, tady se nám to zase střídá. Tohle je, myslím, že první záběr ze stativu. Je to zase tou pevnou 24 a zase je to točený na těch 120 frameů, aby jsme to mohli potom následně zpomalit. Krásný záběr dronem. Další záběr ze stativu, do dalších 120 frameů, tentokrát jsem švenkoval zprava doleva. Máme tady ten krásný sunflare, nebo ten jakoby tu, je to v podstatě je to taková silueta. Tady je opět další slow motion, zase je to záběr ze stativu, tentokrát je to tou pevnou 50, tím Nikorem F. Zase další stativ, tentokrát na široko, Nikkor Z 24mm, parádní objektiv. Krásný slow-mo. Tady se dostáváme na poslední rovinku na trati, kterou jsme točili zase 24 a zase ze stativu, ale tentokrát už ve 4K, aby jsme vlastně ten záběr potom mohli přiblížit nebo udělat takovej zoom potom v postprodukci. Jak už jsme si říkali, tak to video jsme měli v plánu exportovat do Full HD, tím pádem, když jsme točili 4K, tak jsme měli tu možnost ten obraz jakoby dvakrát oříznout nebo vytvořit tak ten takový ten zoom v té postprodukci až potom. Doplnili jsme to všechno o dron, zase jeden z takových těch lifestyleových záběrů mezi to a to je vlastně celý video. Takže tohle je konec první části našeho videa, kde jsme si řekli, jak jsme projekt plánovali a natáčeli. My už pro vás chystáme druhý díl, ve kterém si řekneme pár tipů ohledně postprodukce. Lucka si pro vás nachystala pár záběrů, na kterých vám ukáže barvení obrazu. Takže rozhodně sledujte megapixel.cz a my se budeme těšit u druhého dílu.